Některé nemovitosti hledají své majitele dlouho. Věřím tomu, že v případě tohoto útulného rodinného domu v obci Vranovice tomu bude přesně naopak. Jsem Jiří Mach, pojďte se mnou podívat na vaše nové vysněné bydlení. Jedná se o dvoupodlažní dům, nabízející dostatečný prostor i pro čtyřčlennou rodinu. V přízemí domu je umístěný obývací pokoj, kuchyně, koupelna s toaletou a technická místnost. Přímo z obývacího pokoje máte krásný výhled a vstoupíte na upravenou zahradu. V horním podlaží domu se nachází ložnice, velký dětský pokoj s možností rozdělení a druhá koupelna s toaletou. Součástí domu je také upravená zahrada, včetně pergoly a pěkného posezení. Na druhé straně je kryté stání pro dvě auta a kůlna. Hlavní výhodou je skvělá dopravní dostupnost města Brna, buď 20 minut autem, nebo přímou linkou vlakem, který jezdí každých 30 minut. Pokud vás zaujalo toto moderní a skvěle umístěné bydlení, uvidíme se na prohlídce.